Loňský iPhone 12 mini způsobil pozdvižení na trhu s kompaktními telefony. S hmotností 135 gramů a výškou 131,5 mm se jednalo o nejmenší smartphone s 5G konektivitou, který jste si mohli koupit. Navzdory tomu, že zákazníci údajně neprojevili o tento model až tak velký zájem, přišel i letos Apple s mini zástupcem nejnovější řady iPhone 13. V čem je jiný oproti předchozí generaci a jak se iPhone 13 mini používá, prozradím v této recenzi. iPhone 13 mini si přívlastek mini opravdu zaslouží a vůbec nevadí, že má oproti iPhoneu 12 mini o 6 gramů víc nebo je o žádná celá 3 mm tlustší. Telefon se maximálně pohodlně vleze do dlaně, do kapsy u dámských riflí nebo malé náprsní kapsy u saka či košile. Mám-li být naprosto upřímný, po používání takto malého telefonu se mi na cokoliv výrazně většího a těžšího dost obtížně zvyká. Tohle je pro mě zkrátka ideální velikost a nebýt displeje a fotoaparátů, prohlásil bych mini za nejlepší iPhone z letošní řady. Jako tradičně mu neschází zvýšená odolnost Ceramic Shield, ale bohužel má také stále lesklá záda. V tomto barevném provedení jsou otisky obzvlášť patrné a osobně bych raději sáhl po bílé nebo světlejší modré verzi. Ale pojďme se konečně pobavit o již zmíněném displeji, který je stále OLED, stále má 5,4 palcovou uhlopříčku a stále je kompletně plochý. Bohužel má také stále jen 60 Hz a při přechodu z iPhone 13 Pro byla nižší obnovací frekvence rozhodně znát. Dobrá zpráva je, že má mezigeneračně vyšší jas, takže si nemusíte dělat hlavu s používáním venku během slunečných dnů. S tím souvisí také velmi plynulé a dobře fungující automatická regulace jasu či extrémně nízký minimální jas. Asi bych měl zmínit také mírně menší výřez, kterého si na takto malé obrazovce rozhodně všimnete. Právě mini by proto možná víc slušela čtečka otisků prstů. Rozpoznávání obličeje je každopádně těžce návykové. Škoda jen, že nemají senzory větší záběr, aby zvládli rozpoznat obličej i z většího úhlu. Hlavní fotoaparáty mají nově diagonální umístění, které podle mě vypadá mnohem lépe, než když byly pod sebou. Hlavní senzor je nově větší a také má lepší sensor shift stabilizaci, ale ultraširokouhlý objektiv je přesně ten stejný, který byl i v iPhone 12 mini. Jak jistě víte, výsledná kvalita fotek se však hodně odvíjí od postprocesingu, který je svázán s novým procesorem Apple A15 Bionic a také softwaru. Pořízené snímky se stále řadí k tomu nejlepšímu, s čím se můžeme na trhu mobilních telefonů setkat. A pokud vezmeme v úvahu i rozměry telefonů, pasuje to iPhone 13 mini na nejlépe fotící ultrakompaktní telefon. Snímky mají konzistentní barevné podání napříč oběma fotoaparáty, pěkně živé barvičky, ale ne zase příliš, s mírným nádechem do žluta. Dostatek detailů, skvělé HDR a v podstatě bezchybně nastavenou expozici pokaždé, když fotíte. To platí při focení za dobrého světla. Pokud je světla méně, začne se projevovat ne tak dobře vybavený ultraširokouhlý objektiv. Fotkám schází detaily, jsou měkké a nemohou se rovnat například s konkurencí od Samsungu. Rozsah je na druhou stranu opravdu nadprůměrný. I tak si však myslím, že by mohl ultraširokouhlý objektiv nabídnout alespoň autofokus, který by umožnil jej používat také jako makrokamerku. Pěkné snímky doplňuje video o špičkové kvalitě se záznamem stereozvuku a možností natáčet až ve 4K, ve 60 snímcích za sekundu, na všechny tři kamery, které iPhone 13 mini má, tedy včetně selfie. Tak to vypadá video natáčené na čelní 12-megapixelovou selfie kameru. No a na závěr je potřeba vyzdvihnout extrémně svižnou fotoaplikaci, která však rozhodne vždy za uživatele, co je nejlepší. Pokud hledáte bohaté možnosti uživatelského nastavení, podívejte se na naši recenzi Xperia 5 Mark III. Důležitým kritériem při nákupu takto malého telefonu je rozhodně výdrž. Nebudeme se nic nalhávat. Ve světě zařízení s Androidem by 2438 mAh působilo komicky. Ale v případě iPhoneu se nemusí jednat o žádnou katastrofu, což dokazuje i iPhone 13 mini.
iPhony excelují zejména v minimálním úbytku energie ve chvíli, kdy na telefonu nepracujete, a vzhledem k tomu, že většinu času pracuji z domova a spoustu záležitostí řeším raději přes počítač než na malém displeji telefonu, dostal jsem se jednou i na 2,5 dne na jedno nabití. Na telefonu jsem sice netrávil hodiny hraním her nebo sledováním videí, ale rozhodně jsem ho ani úplně nešetřil. Odpovídal na zprávy, brouzdal po internetu, hodně fotil a měl aktivovaný hotspot. I kdybyste dali iPhoneu opravdu pořádně zabrat, věřím, že jeden den zvládnete, a to je s ohledem na rozměry a hmotnost opravdu co říct. Malá baterka má samozřejmě taky výhodu v podobě rychlého nabíjení, kdy se můžete z 0 na 50% dostat už za 26 minut. Doplná se pak telefon nabije zhruba za hodinu a 20 minut. Menší novinkou je také schopnost nabíjet iPhone 13 mini výkonem až 15 W přes MagSafe. U 12 byl maximální výkon pouze 12 W. iPhone 13 mini má spoustu dalších předností, ať už je to špičková haptická odezva, skvělé stereo reproduktory nebo třeba praktický přepínač zvukových profilů. To všechno vylepšuje zážitek z používání, a pokud vám nevadí jen 60 Hz displej nebo oproti pro variantám slabší fotovýbava, rozhodně mu dejte šanci. Alternativně můžete také zvážit nákupu iPhone 12 mini, který má podobnou výbavu, ale slabší výdrž a hlavně je o něco levnější. Ze světa Androidů bych určitě doporučil Zenfone 8 se skvělým 120 Hz displejem i stereo reproduktory, kterému však schází podpora bezdrátového nabíjení. Tu však najdete u Pixelu 5 s povedenými fotoaparáty a kapacitní čtečkou otisků prstů na zádech. Každopádně budeme moc rádi, když nám do komentářů napíšete, jak se vám nový iPhone 13 mini líbí, nebo naopak nelíbí, a já se na vás budu těšit u dalšího videa na mobilne.cz. Mějte se pěkně a zatím ahoj.